o naší armádě se soudí u nás v Československu, že to je hrstka lidí, kteří si hrabou na svým písečku a mají vysoký plat a nic nedělají, tak snad takhle přesvědčíme obyvatelstvo u nás, že taky něco umíme a chceme udělat. Který jsme vyfasovali pro akci Perský záliv. Vidíte zde v tomto vysadkářském vaku. Váží to zhruba 26, 28 až 30 kg. Vypadá to takhle. Celá nová uniforma. Nového tvaru, střihu, typu i materiálu. Pošile s krátkými rukávy s vyhoškama. Brašna speciální. A tady jsou slušivé plavky. Červené barvy. Pro případ válečného konfliktu jsme dostali. Já doufám teda, že ji nebudeme potřebovat. Klasickou přilbu. No, trošku nám nahání strach, ale co se dá dělat. Má oproti ostatním izolačním přístrojům řadu výhod. První teda výhoda je v tom, že je zde zabudován... Rodiče s tím nesouhlasí ani jeden prostě, jenomže já si myslím, že mám své roky a že už si můžu říct, jdu, nejdu. Manželka nebyla ráda, že jsem se přihlásil, pochopitelně má u mě strach. Nějak jsme si to mezi sebou vyříkali, no a teď už se s tím nějakým způsobem smířila. To je jasný, že mamina na tom brečela normálně. No a otec ten mi řekl, jsi blbec, ne, to je takový. A už se s tím smířili, ne, a řekli, no tak hlavně, aby se vrátil zdravej a živej a je to. Člověk chce v životě něco zkoušet a tohle to byla taková akce, která vlastně si člověk dokáže, jestli něco umí nebo neumí. Prachy, no. Co jiného? Považuji tuto akci za smyslplnou ze všem všudy. Domnívám se, že není možný, aby někdo silnější napadl slabšího a osobně mám radost, že řada lidí a celý svět, nebo většina lidí v tom světě se proti tomu zbouřila. Kdyby se tam neprihlásil, tak bych se asi těžko v svém životě někde dostal, jako do světa, tak pozrieť a někde jinde, jako v Československu. V první fázi jsem byl vybrán, potom, když jsem zjistil, co to je za akci, tak to už byla taková prestiž. Výsadková taková nějaká prestiž, že člověk ví, že něco umí a chce to uplatnit. Prožít něco, co jako asi už nikdy v životě bych neprožil. Něco takového jakoby dobrodružství, něco neznámého, trochu nebezpečného. Takový prostě něco prožít. Jasně vím, čeho chci dosáhnout.
si obvykle důvěřovat až po tvrdé přípravě. Strach asi z toho, že by tam mohla vypuknout ta svatá válka. Potom asi všechno bílý, tak by bylo pro Araby nežádoucím objektem. Když by, nedej bože, došlo na ty chemické zbraně, což teda jako všichni doufají, že ne. Největší strach z ničeho. Strach největší snad těch zvířat, co jsou tam, no. Co tam hadí, na štíři. Největší strach. Byl bych strašně nerad, kdybych se vrátil do prostředí, které by mě odsuzovalo. Tého vietnamského syndromu já se trošičku bojím. No strach. Všichni máme asi trochu strach, no. Hlavně, kdyby vypukla ta válka, no. Mě mi teď 19 let, čerstvě 19 let. Je mi 34 let, mám dvě děti, 10letou dceru, 6letýho syna. Je mě 20, baví mě chodit na zábavy, sem tam něco vypít s holkama, pošpásovat. 5 roku jsem hrál na housle, věřím na posmrtný život, na duchy. Teď se pořád cvičí, dělá se to všechno jako, kdyby, tak by, jakoby. No teď snad už to nebude jako, bude to doopravdy.
Válka začala tak, že nám v podstatě vyhlásili poplach, a který se nás ani moc netýkal, protože rakety stejně směřovaly do jiného prostoru. No a jinak si teda všichni uvědomili, že čas legrácek vlastně skončil a že se může taky někomu něco přihodit. On v podstatě zahynul nešťastnou náhodou při bojové akci, protože to byl bojový poplach. A si se svojí vlastní neopatrností, ale kdo může říct komu ve válce, že je neopatrný, že jo? Každý vlastně ručí sám za sebe. Hranice s Kuvajtem jsou přibližně asi 16 až 17 kilometrů tímto směrem. A před námi už tedy je jenom prostory rozmístění těchto praporů a irácká armáda. Ta vzdálenost není skutečně nikterak velká a každodenní bombardování sem doléhá s velkou intenzitou a i tlaková vlna nám tady houpe z automa. Má každý strach. Z začátku má dost velký strach. Některý lidé mali větší, některý menší. Některý panikárili, ale většinou lidé mají strach. Já jsem teda osobně strach z začátku. Teda nehovorím, že teraz lidé nemají strach, protože nemám strach, no ale člověk si zvykne na to. Nějak jsme chtěli ukázat celému světu, že prostě je to malý Československo, má nějaký lidi odborníky, který jsou schopní pomáhat někomu jinému. A tímhle s tím málem přispět snad k míru v celém světě.